Čau lidi, vítejte u takového zvláštního videa a dneska bych vám chtěl totiž představit takový koncept, spousta z vás ho určitě zná, jmenuje se EDC. A EDC znamená Everyday Carry, což je vlastně každodenní nošení, čili Tohle to je takový zvláštní, některý lidi tomu říkají koníček. Já nevím, mně přijde, že když se člověk kupuje hromadu hoven, tak říkat tomu koníček je možná trošku přehnaný. Samozřejmě, že s tím jsou spojené i nějaké vědomosti ohledně jako příkladů nožů a tak dál, nebo jiných věcí, co u sebe každý den nosíte. To je jedno, o tom se dneska vlastně vůbec nechtěl mluvit. Čili, já jsem vlastně už dlouhodobu věděl o existenci nějakého EDC, o tom, že prostě některý lidi mají úplně super cool věci, co sebou nosejí a začal jsem se tím o prázdninách tak nějak víc zabývat a možná jste si to všimli. Na konci některých mých videí, kde jsem ukazoval různý blbůstky, které si můžete koupit na Alze, jako například to tu baterku, je to Phoenix, bože, co přesně, nevím, nějaký hrozný číslo, ale ld 15 RH dám ta úplně nejdůležitější věc na tom. A e, koupil jsem ji normálně na Alze, je skvěle malá, má tenhle ten klip, který má tu výhodu, že je v obou strany, čili můžete si ho dát, já nevím, jak prostě třeba načepit si tímhletím způsobem, že to svítí dolů teda v tenhle ten moment, což je překvapivě občas celkem užitečný, ale zároveň, když si ho dám třeba takhle na triko, tak to prostě svítí jako by dopředu, ale to je v obou straní teda, abych se dostal k tomu, čili se teda dá rád na triko jakhle druhým způsobem, může to svítit červeně a má to tisíc lumenů. Tisíc lumenů je hromada světla prostě, lumeny v podstatě svíčka, jsem to pochopil správně, ty jednotky světla, čili tisíc lumenů je tisíc svíček koncentrovaných do téhle baterky, takže když já to teďka takhle rozsvítím, tak jako vy, no, vidíte sami, že to je prostě hodně světla, což já nevím, na kolik je tohle užitečný, ale samozřejmě můžete svítit i relativně normálně nebo spíš málo a takhle, čili když třeba se v noci zbudíte a chcete si dojít na záchod, tak nemusíte nutně oslnit sebe i lidi v celém bytě v podstatě, protože to světlo se trochu odrazí od zdí a tak podobně. Čili no to jsem si koupil někdy o prázdninách, protože tehdy jsem ještě dělal v divadle a každý večer jsem to divadlo obcházel, potřeboval jsem nějakou baterku a když jsem vlastně vybíral baterku, tak jsem narazil skrz recenze na YouTube na tuhle EDC komunitu, nebo jak tomu říct, a skrz to jsem potom tak nějak šel hloup a hloup do téhle králičí nory, čili pokračovalo to tím, že jsem si pořídil propisku. Propisky jsou velice populární objekt v EDC komunitě. Tohle je Fisher Space Pen Bullet. Je to normální černá propiska, je fakt neuvěřitelně malá, a když se takhle otevře, tak to víčko nasadíte sem a tím se z toho stane vlastně propiska v normální velikosti. Co je ještě super cool a hrozně moc to kvůli tomu všichni doporučou, je, že ty náplně jsou natlakovaný nějakým dusíkem nebo něčím takovým, čili když píše, prostě nikdy se nemusí rozepisovat, vždycky okamžitě píše, může psát pod vodou, a může psát vzhůru nohama. Upřímně tu poslední část, jako legitimně všichni, když ho najdete Fisher Space Pen recenzi, všichni mluví o tom, jak to dokáže psát z nohama. Já jsem za normální propisku, byl jsem schopný s ní úplně v pohodě psát z nohama, neměl jsem nejmenší problém, nicméně, wow, prostě tahle to umí taky, OK. Jako, je to fajn tuška, hlavně je fakt malá, jeho propiska, a nevím, jo, jako, hype jako svině hádám. <laughs> Dopádně, samozřejmě, když jsem už u sebe nosil propisku, tak mi to nedalo a potřeboval jsem si nyně pořídit nějaký bloček, co u sebe budu nosit, abych tu propisku mohl využít i na prostě normálně psaní, když se mi bude chtít, nebo kreslení, když se mi bude chtít, ne, že bych uměl kreslit. A samozřejmě, že po velkém tady, velké radě všech EDC youtuberů, padla eh, rada na ty Field Notes, jo? Field Notes, tyhle ty speciálně, já už nevím, co to je za ten, tak mají tu výhodu v tom, že ten papír je voděodolný a nedá se roztrhnout, čili jako dal by se, vidíte, že to tak jako zvohejba, ale je teď napíču tak trošku, ale je fakt těžký, je to prostě plastový papír, čili nedá se v zásadě roztrhnout, nedá se rozmočit, dá se normálně ponařit do vody a trošku se z něj takhle jako rozpíjejí ty věci potom, já vám tady ukážu nějaký. Já nevím teď nějakou stránku, kde nejsou žádný. Tadyhle jsme hráli deskovky výborně. Tu stránku jsem zrovna uříznul, ale prostě možná že vidíte, že. Dobře, ne, není to nikde vidět. Tak smůla. Je to vidět jenom na některých stránkách, prostě, když člověk popíše opravdu hustým písmem. Trošku se to občas obtiskne na druhou stranu, zkrátka, no. Nic super zásadního. Prodávají se v balíčcích po třech asi za tři stovky. Jo, tohle ten, ta baterka, jak vidíte, má ještě tadyhle z magnet, čili se dá dát třeba na auto nebo na něco takového, byste chtěli. A Samozřejmě no, se teda teď bude přichytávat k té tušce a všemu ostatnímu, co dám na ten stůl. Ceny těchhle z těch věcí nejsou nějak extrémní, ale nejsou úplně malý. Hle, stojí nějaký dvě stovky, což je v pohodě, tohle tři stovky, ale je to balení po třech, ne že by jeden tenhle ten debilní note stál tři stovky. Takový magor nejsem ani já. Baterka stojí nějaký litr asi tak zhruba, tenhle ten Fénix konkrétní. Ale mají jich víc různých typů na Alze, já vám dám odkaz na tohle sto na Alzu, na tyhle dvě věci na jiné stránky. Na všechno, co se ukáže na tomhle sto, vám dám někam odkaz. Každopádně eh, pokračujeme. Následně jsem si říkal, jako já u sebe nosím nůž asi tak od pěti let, protože můj táta vždycky říkal, no od pěti ne, v šesti mi koupil první nůž, ten jsem u sebe ale všude nenosil, ještě ho tu někde mám, ale to je jedno. A e, potom vlastně od nějakých sedmi let, kdy jsem si pořídil nějaký švýcarák, tak ten jsem sebou vlastně nosil úplně všude. Ano, i do školy, ano, každý den. Několikrát mi zabavili ve škole nejrůznější nože, vždycky se mě ptali, proč to dělám, vždycky mi dali nějakou třídní dudku nebo něco podobného. Ale já nikdy nepřestal a hrdě jsem svoje nože si nechával zabavovat a nosil do školy. A nikdy jsem nikoho nepobodal, a nikdy jsem ani neměl jakou potřebu. Za to jsem několikrát potřeboval uříznout provázek nebo něco takového. Jako když si člověk jednou u sebe zvykne nosit nůž, je až překvapivý, jak často ho potřebujete použít. Ano, je to většinou na něco, na co by se dali použít nůžky, které nejsou nějak extrémně daleko. Ale nože jsou prostě cool, aspoň pro mě. Čili pak jsem si samozřejmě po všech těch EDC videích, co jsem zhlídl, potřeba pořídit lepší nůž. A pokud znáte EDC komunitu, tak víte, že v podstatě, já nevím, co se značek týká, tak v těch YouTube videích hodně frčí Spiderco a Benchmade, což jsou samozřejmě značky, které jsou mega drahý. Čili, vzhledem k tomu, že já jsem měl, teď ho tu zase nemám, takovej nožík z Číny, který měl podobnej, podobnou pojistku jako tohle, což mi přijde úplně úžasný, vlastně, no, normální nože mají pojistky, že o to víte jakože věc, která brání tomu, aby se zavřela ta čepel, že ano. A ty pojistky můžou být, já nevím, prostě kuskovu, co tady takhle vzpříčí tu čepel, aby nemohla se zavřít, nebo kuskovou, co je tady nahoře musí se to takhle mačkat, ale tady hlensta, jak axis lock, lock, sorry, zámek, ne, nevím, co je to druhý slovo, asi žádný slovo to není, který prostě se dá takhle stáhnout dozadu, má dvěma prstama, velice jednoduše. A ta čepel pak se dá normálně vysunout. Je to hrozně jednoduchý, ale hlavně... Mm, dělá to super zvuk a je to strašně... Já nevím, já když přemýšlím, tak prostě mám často chuť si s něčím hrát, proto jsem měl taky motýlka a různý takový věci. Já ho to ještě někde mám. Počkejte. Skvěle, tak jsem našel jenom svého úplně prvního motýlka, který stojí fakt za a Jak vidíte, tak tejhle z toho vypad ten pivot, to je jedna, že se prostě rozpadá. Ale co se tílku týká, tak jejich obrovská výhoda je, že s nima člověk může dělat píčoviny. Já teďkon tady sorry, ale mezi těma třema prdelama kamer nechci dělat žádný úplný extrémní záležitosti, čili tohle vám bude muset stačit na to, abyste viděli, že ho aspoň, já nevím. No to je přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Protože... <laughs> dobrý? Dobrý. Takže Motýlky mám rád právě kvůli tomu, že, že člověk může hrozně hrát. A tohle to má taky vysoký faktor toho, prostě, že je zábava to otvírat a zavírat. Ono se ta otevřít prostě takhle spodním prstem, horním prstem, samozřejmě má je takhle. Pak se to takhle otočit a jako schodit dolů tu rukojeť a podobné pičoviny. Zábavná záležitost, aspoň pro mě. Já často tohle to dělám, když píšu scénáře, proto to mým levou rukou skoro líp než pravou, když na to přijde, to je jedno. Každopádně, to je byl nůž, tohle je Benchmade Grip co je na něm hodně dobrá vlastnost, je jedna, která pro mě ta pojistka, která mě strašně baví, ale S30V ocel je pro mě úplně topka, kdybyste chtěli vědět nějaký mé oblíbený ocely. To se video bude zajímat asi tak dva lidi na celý planetě. Každopádně já mám fakt rád, já jsem si nikdy nedostal k nějaký M Nevím, co to je, taková ta úplně high-end, ale jako D2 je fakt dobrá, D2 Tool Steel vlastně, a z toho se dělají i docela levný nože, jako dělají si z toho spoustu nožů i v těch čínských prostě továrnách, takže na AliExpressu z toho seženete docela kvalitní věci. Trošku to rezne, ne nějak moc, ale já se ke svým nožům chovám docela hnusně, aspoň občas teda, občas prostě, já nevím, co, tyjo, zapomenu, že jsem ho umyl a dám ho do kapsy někde žralej potom co jsem si ukrojil kus salámu a jo no, a potom mi to začnou prostě reznout, tak je úplně nějak neoleju extrémně pravidelně nebo jakýhle věci, čili pokud se odláte chovat jako já, chcete něco, co je hodně, hodně nerezový, s 32 není až tak nerezová, ale nerezová dostatečně, aspoň pro moje účely, jinak, jinak můžete mít samozřejmě klasický švýcaráky, který jsou stainless, Mají jich na alze plnou prdel, Mám tamhle Hunter a ještě mám někde nějaký jeden. Myslím, že je to Hunter, ale nevím, já v těch modelech nožů nejsem dost takto. Takže teď jsem měl takový ten základ, co u sebe nosí většina EDC lidí z YouTube. Čili baterku, propisku, nůž a tadyhle ten bloček. No a samozřejmě, protože jsem tak trošku magor, tak jsem následně zatoužil po multitoolu. A Multitool samozřejmě, existuje jenom jedna značka, to je Letterman. Dobře, existuje ještě Gerber a existuje ještě... A nevím, existuje jich víc prostě. Potom různý čínský šmejd. Jeden čínský šmejd jsem měl a to mě moc nebavil. Každopádně, abych si vyzkoušel kvalitu Lettermana, koupil jsem si tadyhle ten přívěšek na klíče. Přívěšek na... Kde mám ještě flešku mimochodem, to je... Spousta lidí ukazuje v EDC své flešky, ale fleška je super cool, mají na Alze a má 120 GB jednak, stojí asi 700, jo. 120 GB, normální USB 3.0 a k tomu tadyhle teda USB, no prostě jaký to modrý, že jo, víte co myslím, a k tomu USB C, -čko, takže se dá používat normálně s mobilníma telefonama, pokud na nich máte C, -čko, což já mám, protože no to je jedno, mám S10 prostě, plus, samozřejmě ještě mám ten také ten nástroj na vyndavání simek na klíči, no, a tadyhle je teda ten Letterman, úplně maličkatej, ty kleštičky, mají pružinku, což je fajn. Čili já je používám spíš jako pinzetu, než jako kleště. Jsou fakt malí, čili podle mě ani moc jiný využití nemají. A jinak je to super manikýrní set, tehlensto. Má to nůžtičky. Parádička prostě na nechty. Dál to má... A já to opravdu tak používám, jako řík... Říkal jsem to v tom videu. Spousta lidí si myslí, že si dělám prdel. Ne, já si tím stříhám nechty doma, protože jsem retardovaný! a mám rád svoje nože. Tadyhle je otvírák, který funguje dost na píču a šrobová, který funguje celkem dobře. Jako sorry, ale celý svět je v otvírák, vždycky si radši otevřu pivo prostě o lavičku nebo o nevím něco takového. A z toho funguje trochu docela jako křížový šroubovák relativně dobře, ale jo, no, není to prostě nic extra libovýho. Taky samozřejmě malý plochej, tady máme pilník jemnej a hrubší. Docela dobrý je, že to je třístranný pilník, což je ideální, když si chcete třeba na něčem udělat jako jakou tu značku, tak ji můžete udělat tou tenkou stranou, což je fajn. A poslední záležitost je samozřejmě nůž, bez kterého se nic neobejde. Je to tak akorát v podstatě na to, abych s tím udělal úplně všechno a nemusel u sebe vůbec nosit ani tenhle ten Benchmade Grip Tilian. Nicméně, já rád nože. Takže samozřejmě, že tímhle s tím to neskončí, ale právě začalo. Tady je další letterman, který u sebe normálně nosím. Ano! Normálně, když mě potkáte na ulici, budu mít u sebe pravděpodobně aspoň tři nože. Občas se stane, že mám čtyři, protože mám bágl. A občas si zapomenu v báglu nějaký nůž. Proč to dělám? Jak často potřebuju nůž? Blbá otázka. Prostě u sebe rád nosím hromady nožů. Nevím proč. <laughs> Nevím proč se to děje. Mám hrozně rád tyhle z ty objekty. No. OK, čili tohle je Letterman Wave a au, pff, to jsem se teda ukázal. Letterman Wave je prostě zase standardní multitool klešťonů, že jo, čili tadyhle máme kleště, které jsou už tentokrát fakt velký. A co se mi na nich hrozně líbí, je, že mají výměný čepele. Vidíte tady ten bordel? To je liquid. No to vypadá jako res, nevím, jestli to vidíte, ale je to liquid. A to je důvod, proč jsem u sebe začal nosit kleště pár let zpátky. Protože člověk rozebírá, já mu jakou EC, dovíte. nevím, jestli to víte. Spoustu lidí se na streamech pořád ptá, co to je. Takže tohle je Asmodus Minikin V2. Nevím, jestli ve, nevím, co to teď vyšlo za verzi. Není to ta úplně nejnovější, je to ta předchozí. Na tom je u Crown 4 Atomizer. OK. A tadyhle prostě... Co rád, když už to vezmu do ruky, tak si prostě zakouřím. A tenhle ten atomizer má v sobě pro lidi, co vůbec nekouřejí elektronické cigarety, takovou malou věc, která se musí měnit, protože prostě se má v sobě drátky, který se zahřívá, a ty drátky se obalejí časem prostě svinstvem z toho likvidu. Ano, určitě je to hrozně moc zdravý, je mi to jasný. A když potom chcete uh, teda vyměnit tuhle tu věc, Můžete samozřejmě očrobovat ten atomizér a pak očrobovat spodek toho atomizéru, který e, jako občas docela pevně drží a tohle je vymyšlený úplně na píču u většiny atomizéru, takže se to prostě dělá blbě. A v tu chvíli se velice často hodí kleště a pozor, abych byl úplně přesný. V tu chvíli už se mi několikrát stalo, ne u tohle atomizéru, ale u toho, co jsem měl předtím, což byl nějaký smog, teď nevím jaký, že byly velice fajn dvoje kleště. A jedny stačily takhle maličký. Čili, ano, občas jsem na ulici takhle vybal dvě kleště a snažil se tam něco vykutit s atomizérem. Člověk potřebuje jako držet jednu věc, aby se netočila, a pak povolit tu druhou. Prostě já to občas utáhnu trošku moc a taky dle věci. Čili mít to sebe dvě kleště podle mě není žádná úplná píčovina. Mít to sebe tři nože je taky úplně normální. Co je taky skvělý na tomhle multitoolu je, že vlastně tyhle čepele, on má dva nože a ještě něco to asi má. A to je jedno, že ty nože jdou vlastně vyndat jednou rukou hrozně jednoduše, je fajn, i zandat. Mají klasický tady frame lock, nebo jak se tomu kurva říká, prostě tadyhle tu píčovinu, co vyskočí a zapře tu čepel ze spoda. A ne, myslím, že to není frame lock, protože frame lock by byl, kdyby to byla... Prostě kdybych měl tady jen benchmate, a tadyhle celý ten kus plastu by takhle skočil do strany, jak je to frame lock, protože tadyhle z tomu se říká frame. A celá část toho vlastně skočí do cesty tomu noži. Čili tohle je něco jiného, co jsem kurva zapomněl, jak se mě nevidíte, nejsem žádný expert na tyhle ty píčoviny. <kly> Snažím se přesvědčit sám sebe, že ještě nemám problém. Každopádně dál má pilník, který je sub, speciálně ta diamantová strana je na nechty úplně boží. Jsem nikdy si nepiloval rád nechty, ale musím říct, jako tohle to mě přes tady přesvědčilo, abych se přidal k temné straně. Z druhé strany hrubší opět má i tu třetí stranu, což je super. A následně tu myslím, že pilka jo, pilka, kterou jsem nikdy nepoužil, nejspíš ji nikdy nepoužiju, a myslím, že většina lidí ve městě nikdy nebude schopná použít. Ale co je super, super cool, je, že dobře jsou nůžky, to není až tak zajímavý. Stříhy stříhy. Následně všechny tyhle ty nástroje ve spodních sekcích jsou jaký zamykatelný. Mimochodem no toho lettermana mám s Alzy, takže kdyby se vám nějak za ty lettermeny mám s Alzy. <laughs> Dále je tady velký plochý šroubovák, spojený s tadyhle věcičkou, která umí páčit prostě, nebo něco. <laughs> Což je pořád šroubovák, ano. Následně tady máme to, o čem jsem chtěl mluvit úplně na začátku, kurňa. Tohle, přesně to, geniální věc, malý šroubováček, plochej, tadyhle na té straně. Já nevím, jestli to uvidíte takhle. Ne, protože autofokus je úplně na hovno, zkusíme to tam na tu kameru. Tak, to se dá vyndat a otočit. A následně máte k dispozici malinký Philips, prostě křížový šroubovák. Což je super cool a už jsem to několikrát nutně potřeboval. Možná se budete má tomu, pro, jako jednak tomu utahovat braille, což je dobrý. A jednak na sluneční, druhá přítelky nosí brejle. Nikdy jsem to na její nepoužil. Pro bahánko, jestli se na to díváš. Ne, neodůvodňuji ten koupit tohle z toho stupidního nože tvýma brejlema. Opravdu ne. Ale, ale jako, na co se mi to dělo bylo, když jsem si jednou sednul, tak se mi zachytil tadyhle ten klip na kapsu za nějaký kraj židle a vohnul se. Tak díky tomuhle z tomu že jsem byl schopný ho odmontovat a pak ho s těma kleštěma hnout zpátky. Ano! Ano, opravdu tady jako ideální příklad toho, proč tady ty kraviny se hrozně hodí mít u sebe je, že s nima můžete spravit své ostatní kraviny. Mm, já vím, ve velice chytré do toho zainvestovat peníze. Každopádně dál tady máme uh, normálně plochý šroubovák, který je taky normálně na taký speciální letrmenský byty, ty se dají otáčet a takhle máte křížový šroubovák z toho, což je fajn. <laughs> A to se mi už několikrát legitimně hodilo, ne na věci, co nosím sebou, jo? A myslím, že spoustě jiným lidí určitě taky. A samozřejmě to všechno uzavírá otvírák na konzervy, kombinovaný vlastně s otvírákem na pivo, nebo prostě rozhodně se tím dá otevřít pivo, že jo? Všichni jsme otevřeli pivo, já nevím, upřímně otvírám pivo. Z těchhle z těch všech nástrojů, na kterých jsou dohromady dva otvíráky na pivo, jsem otevřel pivo nejlíp těma kleštěma asi, jako. Kleštěma se otvírá dobře. Čili, to je Letterman Wave, Wave Plus teda z nějakého důvodu. Jo, plus, protože normální wave, oni jsou tři typy waveu a pak je ještě Charge. Charge je dražší wave, který má trošku lepší ocel na čepeli. Ono, co je na tomhle? Stop? Na tom je taková trash normální ocel. je to tam někde napsaný. Nevím, nevím, co to je. Myslím, že to je nějaká 400... To netuším, co na tom je bordel minimálně. A tady to nikde není napsaný, fakt divný. Každopádně na ten charge se dělá z Esther TV, což je 32 což je vlastně tahle což je dobrá ocel, ten už to je asi 3,5. Nestá by 3,5, kdyby byl se šmejdskou úplně ocelí. Čili s lepší ocelí charge TTI, jestli se nepletu. A ten čárč je trošku masivnější, ale nástroje jsou na něm vlastně úplně stejný. A co jsem to chtěl dál, e, jo, jinak se dělá předchozí wave, který nemá tyhle ty, víte jak se, je tam ten šroubek, tak oni se dají vyměnit ty klešťový vlastně nože spodní, který já jsem rozbil už asi na pěti nožích, používám kleště málo, ale když, tak na věci, na který bych je za boha neměl používat, a e, te, te, to takže to jsem chtěl prostě mít ten plus, abych si je to mohl vyměnit až to jednoho dne v budoucnosti na 100% rozbiju vodrát, který by se s tím nikdy neměl štípat. No. A možná si myslíte, že to je všechno, a ono to v podstatě všechno je, ale nemůžu, nemůžu nezmínit závěrečnou věc a to je samozřejmě Zipák. Protože jak jste si asi všimli, tak já mám hrozně rád tyhle stopíčovinování s kurva, že s různýma věcma. Takže, co bych byl za člověka, abych si nepořídil zipák, kolem kterého se vyvinula spousta triků, který neumím. A nevím, já mám tyhle si zapalovače docela rád, protože prostě fungují hrozně dlouho a vypadají hezky a ten zvuk je super. To je prostě boží. Jinak ani nevím, no. Jako spousta lidí kolem mě kouří, že jo, viděli jste Fílu na madafaky madafakových streamech, nebo na mým Twitchi, nebo na jeho Twitchi, všude možně prostě. Ten kouří, táta kouří, všichni možný lidi v mý rodině, jako já vlastně taky, ale elektronickou pičovinu, tady dildo a ne normální cigára. Takže méně rakoviny pro mě, ale víc, víc gay, nebo já nevím, <laughs> nevím jaký je přesně poměr. <coughs> každopádně, <coughs> každopádně to by bylo asi všechno vlastně nevím, proč jsem o tom chtěl mluvit. Já si z části kvůli tomu, že prostě jsem strávil tolik času proskoumáváním všech z těch věcí, že už jsem si nedokázal pomoct, abych to tady nezdílel se svojí komunitou, že jsem tady začal mít problém. A teď už asi půl roku, týl, si říkám, hm, měl bych si pořídit nějaký spider nůž protože mají jiný mechanismus na zavírání a pre je taky velká sranda si s ním hrát, jmenuje se Compression Lock, tady vzadu je jako i čudlý vypadá jaký zábavně na hraní a samozřejmě bych si taky rád pořídil novej motýlek musím přestat jako, řekl jsem si, že si pořídím tyhle ty věci a pak toho nechám, takže, takže tak. Ale upřímně za tu dobu, co to u sebe nosím, teď bez prdele, já vím, že jsem si tady vlastně dělal srandu sám ze sebe z lidí, co to u sebe normálně mají, ale legitimně spoustu krát se mi fakt hodilo, že mám u sebe některou z, z těch věcí od propisky přes zapalovač po baterka, když jsme byli v létě s Hankou v Liberci, tak prostě jsme museli tam jít po v noci po nějaký úplně neoznačený strašný jako on to byl z části chodník, ale z části silnice a byl jsem fakt rád, že jsem si mohl dát tohle z to červeně svítící do zádu na bágl, aby nás nic nepřelo a jako bylo to fajn. Zároveň tadyhle nedávno jsme hráli deskovky, takže jsem mohl prostě, jednak jsem mohl tady přát skóre, druhak jsem mohl tadyhle uříznout jeden tenhle, tenhle ten list a vytvořit dodatečný žetony pro sedmýho hráče, pro kterýho jsme neměli žetony, protože tehdy jsme ještě neměli tady tu verzi Dixitu, tohle Dixit Odyssey, které je pro 3 až 12 hráčů, což byl hlavní důvod, proč jsem ho, jsem ho teď pořizoval. A tam ten původní Dixit, který má kámoš, je pro, já nevím co, ale končí to 6, pro 3 až 6 předpokládám čili jo no, tři a šest a právě v nás, bylo, v nás se sešlo sedm, takže když byly potřebo, potřeba, vytvořit žetony, měl jsem věci potřebné na vytvoření nějakých žetonů a prostě jo, když jsem přišel k Hance a měl nějakou prádelní šňůru, tehdy jsem zrovna neměl tyhle ty kleště, že jo, proto jsem, proto já věděl, že najdu způsob, jak svést na Hanku, proč jsem si koupil tyhle ty kleště. Bylo potřeba přeříznout nějakou prádelní šňůru, ve který byl drát, že jo, tak prostě taky by se tehdy hodilo mít kleště, že jo. A spousta takových prostě situací přijde, kdy se jedna z tělen z těch věcí člověku hodí. Nechci vás nějak tady přesvědčovat, abyste za to začali utrácet jaký nesmyslný prachy. Jenom tak, jako že prostě existují tady lidé, co chodí po světě a nosí sebou spoustu píčovin. A mě i baví být známý v mém okolí jako takový ten člověk, co dost možná bude mít věc, kterou právě teď potřebujete. A nevím, nevím proč, že jsem byl až moc života úplně zbytečný, takže teď si to kompenzuju nebo něco podobného. Nicméně, jo no, je, je cool být ten člověk, za kterým všichni přijdou, když něco potřebují, protože jsou si na 95% jistý, že bude mít po kapse něco, s čím se to dá zařídit. Takže to by bylo asi všechno k tomuhle z tomu videu. A samozřejmě můžete dát like, dislike, odběr, komentář a všechny ty ostatní věci, co se tady na YouTube dávají. Extrémní díky vám všem za sledování, speciálně u tohohle z toho videa, myslím, že si zasloužíte potlesk. A extra díky všem MVP patronům, určitě, uh, já nevím, co ještě bych k tomu řekl. To je všechno, mějte se a někdy příště.